Dobrý den, vážení a milí posluchači. V nouzovém stavu této země vás vítám u Bleskových zpráv. Dnes máme 20. března 2020 a vy uslyšíte zprávy z jedné a druhé kapsy. Podíváme se do té první a je tam svět při páteční ranní kávičce Terezy Spencerové a ne informační doplněk hlavnímu proudu. Průlet koronavirovým světem, který zavírá hranice, zastavuje pohyb a nutí vlády hledat hromady záchranných bilionů. Počet obětí v Itálii už překročil čínské ztráty. Ekonomické škody jsou astronomické. Karanténa bude prodloužena. Právě Itálii předají v uvozovkách bruselští veškerou pomoc, kterou dostali z Číny. Nezvládnutá situace s epidemií odsunula Angelu Merkelovou v žebříčcích popularity za mnohem ráznějšího bavorského premiéra Markose Zédra. Finančně oslabená Čína osekává investice do obnovitelných zdrojů energií. Většina světových aerolinek prý může už do května zkrachovat. Bank of America oficiálně vyhlásila počátek ekonomické krize. Trump zrušil červnový summit G7, místo něj bude jenom videokonference. V New Yorku zakotvila vojenská plovoucí nemocnice. 40% všech hospitalizovaných Američanů je ve věku mezi 25 až 52 lety. Kalifornie vyhlašuje přísný zákaz vycházení do ulic, varuje vyhlášením staného práva a počítá s tím, že nakaženo může být přes polovinu obyvatel. Ministerstvo zahraničí USA vyzývá občany, aby nejezdili do zahraničí a ti, kteří ve světě jsou, aby se urychleně vrátili nebo aby se připravili na to, že se domů naopak dlouho nepodívají. Z Paříže a Londýna jsou hlášeny první případy drancování a rabování. Do pohotovosti bylo uvedeno 20 000 britských vojáků, zatímco v Londýně připravují mobilní márnice. Francouzské policejní odbory hrozí, že buď jim vláda dodá masky a rukavice, nebo přestanou pracovat. NATO očekává, že bez ohledu na problémy s epidemií členské státy dodrží své závazky a budou ve zvýšené míře nakupovat americké zbraně. Tulsi Gabbardová, kterou Hillary kvůli jejím protiválečným postojům označila za v uvozovkách ruskou agentku, odstoupila z boje o demokratickou kandidaturu na prezidenta a podpořila Joe Bidena. Že by tedy Rusové nakonec podporovali Bidena proti Trumpovi? Koronavirus přinese radikální ekonomické, politické a sociální změny ve světě, prorokuje Erdogan. Podle něhož Západ dlouho nechával své občany na pospas osudu, nestaral se o ně, privatizoval základní služby a teď je najednou znovu hodlá znárodňovat. Mimochodem, Turecko vyhovělo žádosti USA o pomoc. Poslalo do Ameriky 500 000 koronavirových testů a další věci. Svět se fakt mění. Od plánu k realizaci přechází severojižní dopravní koridor, který bude napřímo propojovat Rusko s Indií přes Irán. Aby toho Evropa neměla málo, tak Rusko v Kaliningradu uvede do provozu radar systému Container, který je s to monitorovat prakticky celý náš kontinent. Trump slíbil, že se v uvozovkách podívá na ropnou cenovou válku Saudů s Ruskem. Ve hře jsou další protiruské sankce. Nizoučká cena ropy v zápětí poskočila. Saudský král mezitím vyzval své utlačované podané k solidaritě v časech koronaviru i nízkých cen ropy, které už nutí království dále ořezávat svůj deficitní rozpočet. Americkou delegaci na oslavy 75. výročí vítězství ve druhé světové válce v Moskvě povede Trumpův poradce
pro otázky národní bezpečnosti O'Brien. Škoda, že ne Trump, protože mezi pozvanými je i severokorejský Kim a tak by mohli něco splichtit. Tedy pokud Severní Korea kvůli níž byl svět na pokraji jaderné války, dneska ještě vůbec někoho zajímá. Putin podepsal zákon, který Ukrajince a Bělorusy automaticky považuje za nositele ruského jazyka, což jim výrazně usnadňuje získání ruského občanství. Trump odmítá výzvy k útokům na Irán. Prý by kvůli tomu USA během epidemie koronaviru vypadaly špatně. V zamořeném Iránu v uvozovkách oslavili perský nový rok, přičemž zaznělo, že americké sankce donutily Irán k soběstačnosti. Sýrie vyzývá USA a Západ, aby zrušili své sankce a umožnili jí účinně bojovat proti koronaviru. Džihadisté v kajdistickém Idlíbu, nespokojení s uvadající tureckou podporou, zaútočili na turecký konvoj u Manhrabalu a zabili dva turecké vojáky. Turecká armáda se v zápětí stáhla z dalších dvou měst v oblasti. Po sérii raketových útoků z minulého týdne USA vyklidili základnu Al-Qaim na hranici se Sýrií a předali ji irácké armádě a šítským milicím, které přitom považují za nepřátelské v uvozovkách iránské síly. Americké základny v Sýrii jsou tak zase o něco izolovanější. Mezitím ale Washington tlačí na Bagdád, aby nenakupoval zbraně z Ruska nebo Číny, ale jen výhradně z USA. Americká armáda v Iráku kvůli koronaviru oficiálně v uvozovkách pozastavuje výcvikové programy s iráckou armádou, které byly ve skutečnosti pozastaveny už v lednu, poté co USA zabili iránského generála Sulejmányho a velitele regionálního v uvozovkách hnutí odporu. Mezitím americké námořnictvo řeší, jak na koronavirus na svých lodích a ponorkách, aby se vyhnulo lapsu s US Boxer, kde kapitán po tvrzení jednoho nakaženého svolal desítky lidí na společnou poradu. Katolíci celého světa se v noci na dnešek spojili k modlitbám proti koronaviru. Tak schválně. Rasismus v Americe neexistuje. Je to jen rafinovaná ruská dezinformační kampaň vedená přes Ghanu a Nigérii. No, to nevymyslíš. Do Japonska přiletěl olympijský oheň. V současné době je to lehce bizarní. Tož tak od Terezy Spencerové a my se podíváme do druhé kapsy, kde jsou zprávy od Boženky Whitingerové. Jedná se o svodku ze čtvrtka 19.3.2020 z nočních hodin. Číně informovali o efektivním léku na koronavirus. Čínské úřady odzkoušely lék ve městech Wuhan a Shenzhen. Testování se zúčastnilo 240 a 80 pacientů z druhého města. Expert na psychologii vysvětlil šílenou poptávku po toaletním papíru. Promítají se do ní dvě jistoty. Vždycky bude zapotřebí a nepodléhá zkáze. Úmrtnost na koronavirus v Itálii roste. Itálie se stala jedním z epicenter pandemie koronaviru. Jen za posledních 24 hodin zemřely stovky lidí. V
ukrajinských autobusech a trolejbusech se lidé perou kvůli koronaviru. Perou se mezi sebou, ale i s policisty, kteří nechtějí do dopravního prostředku pouštět příliš mnoho lidí najednou. Svět vstupuje do nové epochy, říká Erdogan. Turecko od samého počátku bedlivě sledovalo situaci kolem koronaviru. Koronavirus a soumrak západu. Pandemie COVID-19 zaplavila Evropu. Jedny státy se snaží zachraňovat své spoluobčany, jiné se opevnily. Banky informovaly o začátku globální krize. Jde o hloubku a možnou dobu trvání recese v roce 2020, uvažují mezinárodní analytici. Němci podepisují petice proti vojenským cvičením Defender Europe 2020. Důvodem jsou četná varování a doporučení WHO. Donbaský Triton sestřelil ukrajinský dron Furia. Vyplývá to z pravidelné zprávy o vojenské situaci z Luganské republiky. Desítky milionů lidí mohou přijít o práci kvůli koronaviru. Pandemie se negativně odrazí na ekonomice a proto o práci přijde víc než během krize v roce 2008. Determinanty národní identity obyvatel Novoruska v rámci USSR. Ruské imperium, stejně jako Sovětský svaz, bylo jednotným státem, jehož prostor byl otevřen pro migraci všech občanů země. Koronavirus mění ekonomiku, společnost, televizi a celý svět. Natáčení pořadu 60 minut, které vychází ve všední den na kanálu Rasia 1, proběhlo tentokrát bez diváků. Mezinárodní měnový fond peníze nedá, Zelenský je v šoku. Od Mezinárodního měnového fondu nepřichází signál o tom, že by úvěr měl být určitě poskytnut. Byla zahájena evakuace Rusů z Černé hory. Situace asi tisícovky Rusů se zkomplikovala kvůli uzavření hranic v souvislosti s výskytem koronaviru. Odletělo prvních 150 Rusů. Celá akce připomínala spíše výměnu zajatců. Nejvyšší představitel Doněcké republiky učinil důležité prohlášení ohledně koronaviru. Včera Doněcká republika oznámila uzavření hranic s Ukrajinou. Dnes Pušilin ujistil, že situace je plně pod kontrolou. Nizozemský ministr zdravotnictví ztratil vědomí během projednávání pandemie koronaviru. Jednání probíhalo v budově parlamentu země. Nizozemsko zatím nepatří mezi nejvíce postižené evropské země. Situace v 15 evropských zemích je horší než v Nizozemsku. Boxer Usyk požádal, aby jeho jméno Alexandr nevyslovovali ukrajinsky, nýbrž rusky. Taková žádost nemohla na Ukrajině ovládané šílenými nacionalisty zůstat bez reakce. Koronavirus u jižních hranic Doněcké republiky. Byl zde nalezen nakažený muž. Jde o první laboratorně potvrzený případ koronaviru COVID-19 na Ukrajinou okupované části Doněcké republiky. V Rusku mohou být zpřísněna omezující opatření kvůli koronaviru. Ruské úřady zvažují možnost zesílení ochranných opatření po celé zemi. Čína předala Francii 1 000 000 masek a oznámila nulový počet nově nakažených. Poprvé od vzniku epidemie koronaviru nebyl v Číně odhalen žádný nový případ nákazy.
Moskva je připravena na dlouhou zákopovou válku. Saudové zašli příliš daleko, píší Financial Times. Světoví analytici sice nazývají požadavek na snížení těžby ze strany Ruska za prosbu, ale považují to také za provokaci. Trest stihl bandu okresního funkcionáře v Nižněgorodské oblasti. Okresu vznikla škoda v extrémně vysokém měřítku desítek milionů rublů. Ukrajinská armáda pálila na obec Spartak. Vznikl požár plynovodu. Vyplývá to z textu mimořádného prohlášení Národní policie Doněcké republiky. Bioložka definovala dvě podmínky zastavení pandemie. Jeden proces je evoluce viru, druhý proces jsou změny imunity lidí. V Roskosmosu ukázali unikátní supertěžkou lunární raketu. Státní společnost zahájila výrobu prvních modulů vyspělé supertěžké lunární rakety nosiče s názvem Jenisej. V uvozovkách zvýhodněné ceny pro Ukrajince, kteří uvízli v zahraničí, jsou nakonec třikrát vyšší než ceny obvykle. Situace je bezvýchodná, lidé musí přeplácet, aby se vůbec mohli vrátit domů. Evakuovat je bezplatně, si stát nemůže dovolit. Starosta města Donbasu byl uvězněn za pokus rozložit Ukrajinu. Muž pobude ve vazbě minimálně do poloviny dubna za to, že poskytl prostory radnice pro potřeby referenda. Putin odpověděl na otázky ohledně v uvozovkách cara a svých plánů na dobu po roce 2024. Car je ten, kdo sedí nahoře, schlíží dolů a říká, stačí říct a oni to někde splní. Tento způsob uvažování je Putinovi cizí. Uklizečku ve městě Radomyšl v Žitomyrské oblasti na Ukrajině nutili na infekčním oddělení mít nemocniční pokoj po zemřelé na koronavirus bez jakékoliv hygienické ochrany. Za odmítnutí splnit úkol byla propuštěna. Smrtelně nebezpečné léčení byla zveřejněna doporučení pro léčení koronaviru u pacientů se srdečními potížemi a vysokým tlakem. Znalci v oboru virologie tvrdí, že léky proti vysokému tlaku zvyšují citlivost na koronavirus. V Moskvě zemřela starší pacientka na koronavirus. Ruští vědci rozšifrovali kompletní genom koronaviru. Je to důležitý úspěch na cestě urychlení vývoje vakcín a protivirových preparátů pro léčení COVID-19. Lukašenko promluvil o koronavirové psychóze, která zachvátila svět. Prezident Běloruska svolal jednání ohledně koronaviru, na které byli pozváni epidemiologové a virologové. Ruská ropa se propadla na $19 a dolar stojí více než 80 rublů. Oficiální kurz eura na 20. března je 87,27 setin rublů. Čínští lékaři informovali o nových podrobnostech průběhu onemocnění koronavirem COVID-19 u dětí. Není všechno tak růžové, jak se říkalo ještě donedávna. Turecký konvoj explodoval v syrském Idlíbu, neznámí útočníci provedli útok na konvoj ozbrojených sil Turecka, který se pohyboval po silnici M4.
Ukrajinská armáda pálí záměrně po obytných čtvrtích, informace po počtech zraněných mezi civilním obyvatelstvem a vzniklých škodách na infrastruktuře se upřesňuje. Desítky Rusů se nakazily koronavirem. Byl zaznamenán první případ úmrtí. Podle stavu z dnešního večera je v Rusku 199 osob nakažených koronavirem. V sázce mohou být miliardy životů. Profesor ze Stanfordu informoval, v čem může být nebezpečná totální karanténa. Nebudou-li se lidé a zvláště děti stýkat mezi sebou, sníží to jejich imunitu vůči daleko nebezpečnějším chorobám. Po celém Rusku byl vyhlášen režim zvýšené pohotovosti. Týká se to všech 85 regionů země. V Rusku vznikl seriál v žánru thrilleru o prvním prezidentovi Ruské federace Borisi Jelcinovi. Tymošenková učinila šokující prohlášení v přímém přenosu o situaci s koronavirem na Ukrajině. Můžeme jakkoliv obvinovat Rusko z vyvolávání paniky na Ukrajině, ale Tymošenková odhalila skutečný stav věcí. Oficiální údaje o počtu nakažených a zemřelých jsou uměle snižovány. Země prostě nemá dostatek testovacích souborů a není tudíž možné provádět kvalitní a včasnou diagnostiku. V Petrohradě se objevila pouliční umělecká instalace z pohanky a toaletního papíru. Jde o reakci na panické skupování těchto komodit. Rusko pomůže. Ruské velvyslanectví se obrátilo na své spoluobčany na Ukrajině. Důležitá informace pro Rusy, kteří nemají možnost opustit Ukrajinu kvůli zavedené karanténě. Existují plány na evakuaci občanů Ruské federace z Ukrajiny. U jedné Ukrajinky s podezřením na koronavirus objevily velmi silné příznaky kocoviny. Žena prohlásila, že se před několika dny vrátila z Itálie, ale její stav vyvolával značné pochybnosti. Čínská policie se omluvila rodině již zemřelého lékaře, který včas varoval před koronavirem a byl kvůli tomu pronásledován za šíření poplašné zprávy. Ukrajina chystá provokaci na Krymu, říká Maria Zacharová. Na 3. května se chystá na Krymu provokace, osnovaná krymsko-tatarským medžlisem, nazvaná Pochod na Krym. Moskva vyzývá kyjevské úředníky a úřady, aby tuto provokaci odmítly. U monackého knížete byl diagnostikován koronavirus. Stav monarchy nevyvolává obavy, tvrdí v jeho administrativě. Kníže nadále pracuje ve své pracovně ve svém sídle. V Maďarsku jsou lidé v karanténě nuceni označovat své dveře znamením. Od 12. března byl v zemi vyhlášen mimořádný stav kvůli koronaviru. Ukrajinští lékaři v hrůze utekli od pacienta s podezřením na koronavirus. Ukrajinec, který se vrátil z Velké Británie, obvinuje lékaře okresní nemocnice města Galič v Ivano-Frankovské oblasti z nedbalosti. Poté, co jim přiznal, že přestupoval v Nizozemsku a byl ve styku s Italy, zabouchli před ním dveře a utekli. Později svůj čin vysvětlovali tím, že šli pro jeho obvodního lékaře, kterému jeho případ přísluší. Rubl zpevnil v důsledku rostoucí ceny ropy. Informace pochází z moskevské burzy. Trump označil viníky koronavirové pandemie.
Viníkem je Čína, která v počátcích epidemie situaci utajovala a nebránila svým občanům cestovat po světě. Úmrtnost na koronavirus je nižší než jinde ve světě, píše se o tom v čínském výzkumu zveřejněném v časopise Natural Medicine. Čtenářům polského listu Gazeta Wyborcza se zachtělo připojit území Kaliningradské oblasti. Poláci považují uzavření hranic kvůli pandemii koronaviru za důvod k připojení Kaliningradské oblasti. Budete svědky reálné katastrofy. Lékařka se obrátila na Zelenského a informovala o děsivé situaci. Zástupce ukrajinské státní moci o katastrofální situaci se zajištěním lékařů prostředky individuální ochrany. USA možná uvalí sankce na Rusko kvůli ropné válce, píše do Wall Street Journal. Nedávno prezident Trump prohlásil, že USA ve vhodném okamžiku plánují zasáhnout do situace na ropném trhu. Koronavirus. Prezident Kazachstánu vyzval, aby se lidé připravili na nejhorší. Je třeba být připraven na vše, prohlásil Tokajev. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv, které ve druhé části byly ze zdroje rusvesna.su. Ze studia Kladno se s vámi loučíme, přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a také pěkný víkend a brzy naslyšenou.